Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 19. dílu ze série Tomb Raider 3. Minule jsme skončili v posledním díle a tady máme hned tohohle bastarda a já ho jdu něčím sejmout. Tak pojď. Uvidíme, jestli to půjde sejmout, teda vůbec. Tady totiž mám nějaký ty naše artefakty a já nevím, jestli, jasně, dolů asi nepadat, že jo? Určitě ne. Tak jo, tohle kolo má být krátký, jo, ale nevím, jak moc, já totiž nevím, jestli mám tohle pozbírat. Asi jo, hele. Jenže, počkat. Mám to nejdřív zabít, nebo to mám pozbírat? Dobře, každopádně. Určitě uskoč. A určitě mě to sejmulo. Takže určitě nevím, co dělat. Raketomet. Je to tady malý. A tohle je blbý. Já nemám moc možnost, jak tady utíkat, člověče. A nevím. Počkej, momentum. Jo, on jde proti mně už, jo. To se mi nelíbí. Já ti ale neuskočím. On mě tím trefí vždycky. To je nějaký divný. To je nějaký divný. Dělej, utíkej. Sbírej. Ne, já... Co, jak to funguje? Dobře, to je nějaký boss fight s hádankou zase, ty vado. Jako... Asi ho zraňuju, ale... Co třeba... Tady utíct nahoru? Co? No, tady se zabijuje jako tak, ale... Je nějaký divný. Teď mě nedostal, ale já jsem... Počkej! Mám nápad. Co? Jo, tohle je možnost, ale... On teďkom bude střílet furt a já jsem prostě mrtvej. To se mi ale vůbec nelíbí, víte o tom? Teď ji dostanu. Nechápu. Pojď. Zkusím prostě střílet. No tak to jsem dostřílel rychle. To jsem dostřílel rychle. Tohle jsem taky dostřílel rychle. Výborně. Je něco, do čeho mám hodně nábojů. Tohle jich moc není, ale prostě... Já mu tady nemám kam uhnout a je to pěkný humusák, co tohle? To jsem nechtěl exit. Počkej. Ne. Je to divný. Nic nemám ani prostě. Ono mě je to navigovaný prostě. A já nestihnu dát lékárnu asi, co? Utíkej. Ne, ona se prostě nehybe. Ne, lékárnu prostě nedám. Takže, vůbec nevím, co mám dělat. Aha. Počkej, zkusíme jít proti němu prostě. Já už nevím co.
On se otočí jako velice hezky, ale... Počkej, to by se možná dalo využít. Bojíš se přímýho kontaktu? Nebojíš? A dáváš docela slušně i to... Počkej... Ne, dobrý, blbost. Mně to připadalo, jako kdyby mě nechal úplně bejt, jo, ale nenechal očividně. 5 minut tady blbnu s tímhletím blbem. By tady bylo aspoň kam skočit. Kam se mu schovat, ale není. Už střílí a já jsem mrtvej. Já ani nevím, jestli ona to stihne vzít. No, protože on vystřelí, než sem doběhnu. Co to je? Kdo to vymýšlel, ty vado? Takhle hnusnej boss fight umím udělat taky, ale neumím to vyhrát. Navíc je všude kolem láva, nahoře je ten pitomý meteorit. Meteoritová místnost, jo, to je hezký, ale... Vždyť já mu ani neuteču. Tamhle nic, já jenom koukám kam. A vypadá to, že se tady dá chytit. A nechytí. Tak a les a nevylezu to. To nejde vylíst za žádnou cenu. Já mu prostě musím nějak utíct. Pak tam skočit, nebo já nevím. A les. Dělej. Ne, a je to pryč. To nejde přece. To je blbost, tohleto. To nejde prostě. Jakmile ho trefím, tak jsem tuhej. Tak. Kam to střílíš? Ne, ale chvíli mě nechal bejt. Jo, musím ho prostě porazit, to je jiná cesta není. Jenže on vystřelí hned. Jakmile ho něčím větším trefím, takže to je blbost. Takže to nechápu, vůbec to nechápu. Jasně. Jako jestli ho tady budu střílet pistolkama. Ještě nevidím kam běžím, jo. Počkej. Buď mu blízko, ale zase ne moc. Tak. On, když uteču moc daleko, tak on bude střílet. A to já nechci. Jedna odskočka, druhá odskočka. A utíkej. Tak. Dobrý, dobrý, dobrý. Malý lékárny ještě máme. Tak. V klidu. Každý nepřítel má životy. Myslím. Ne. Trošku to rašní.
Tak, padej. Kurňa, já mám málo lékárniček, ale už viď. Už nemám žádný, jo? Dobře. Takže, zkusíme si to uložit na tady tu další pozici. Zkusíme... Ještě jsem si to uložil, dobře. Tak. Zkusíme jiný kanón. Pojď. Kašli na to, tohle to střílí jenom, když se tomu chce. Bazooka, to bude blbý teďkon. Padej, padej, padej. Cože? Je to mrtvý! Dobře, rychle. Nemám lékárny, nemám nic. Jasně. Možná, že jsem něco takového tušil, jo? Nevím, kolik má životů, ale zkusíme to ještě. Tak, utíkej, teď jsem to přežil jako docela záhadně. Tohle jsem nepřežil. Dobře, ale stačila jedna raketa a bylo to dobrý, ne? Takže... Tak. Jasně, ale já... Jakmile ho dostanu... Dobře. Jakmile ho dostanu, tak on začne střílet. Tak, střílí? Nestřílí. Tak to musíme udělat ještě dvakrát. Tak pojď. Já nesmím za tyhle čáry. Chápu. Já už to chápu. Jakmile překročím tu čáru, tak on bude střílet. A když ji nepřekročím, tak střílet nebude, ale pak to musím ještě stihnout, jo? Takže... Kurník. Ale nemám životy, takže jako makej. Pak padej, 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 padej. Jelej. A utíkej zpátky, utíkej zpátky, utíkej zpátky, utíkej zpátky. Dobrý je to. Fajn, jde po mně a... Jo, přišel jsem na to. Tohle to nestřílí, takže tohle to. Jo, a granátomet mi moc nepomůže, co? Počkej, tamhle. Kolik jich mám? Mám dva, je to dobře, jenže oni jsou čtyři, že jo? Hm. Tak. Jo, výborně, díky moc. Nemám už lékárny, jo? Takže já se musím postavit tady. Jasně, já nechcípnout. Tohle kolo má být na 10 minut plus minus, jo. Ne.
Kurník. Myslím, že na ty uziky a takové věci kašlu, ne? Počkej, když ho budu mít takhle. Dobře, to nevyjde. A jak ho potřeba mít? Ježiši, já když dám deš, tak ono nezatáčí. Ale když ho budu mít takhle na to, na štorc. Tak. Dobrý, trošku je dost nahitovaný. Dobrý, upadej. Ježiš, kam to skáčem? To není dobrý. Já bych potřeboval ještě tak jednu lékárnu. Tak. Padej. To je pár ran. Já si to pro jistotu uložím. Tak. Potřebuju být vždycky u toho. Střílej ale. Jsem mrtvej. Skoro. Je po něm. Utíkej. Tak. A utíkej, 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 nesmí stačí střílet. Tak. To si uložím ještě vedle, protože mám fakt málo životů. Tak. A teďkon. Tady nemáme náboje, bezva, tak ještě ten uzik. 40 nábojů, to vystřílim. Kurňa, to je humus tohle. Pojď, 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 pojď. Utíkej. Ne. Dobrý, ještě si to průběžně ukládám. Ne, ne k němu. Ale v pohodě, on se, byl jsem moc rychlej a on se otočil. Otočil směr. Neotočil. Tak, teď jsou pistolky na řadě. Pistolky, tohle brokovnice prázdná, prázdný, prázdný, prázdný. Pět nábojů jsou k ničemu. A harpuna. Zkusíme harpunu, sice to je asi blbý, ale co se dá dělat, nemáme už toho moc. Tohle se mi nelíbí. Dobrý. No, uděláme ještě kolečko, chtěl jsem si to savenout, ale... Čekaj, savenem to teďkon. Tady. Dvě harpuny a pryč. To by šlo, já nevím, kolik dávají ty harpuny, doufám, že mají dobrý damage. Tak. Jo, počkej, ona je nabíjí vlastně. Tak pojď. To asi nestihnu.
a on bude střílet. Ale dobrý. 4 harpuny a půjde dolů. Tak počkej, ona nabíjí, takže já si to ještě jednou oběhnu. Teď máme pár harpun v tom zásobníku. Tak. Tak utíkej. No tak. To nestíhnu. To už je nahoře. Hele, stihl jsem to. Co teď? OK. Tak jo, máme všechny artefakty. Co teď? Co teď? Co teď? Ta potvora šla dolů, ta koule, ten... Dobře, nabíjí, pryč. Teď, když tě zabiju, tak to bude na furt? Nebo musím utíct tady nahoru? Musím utíct nahoru, že jo? Ale nesmí mě píchnout. Dobrý. Myslím, že musíme utíct teďkon. Tak, máme to nabitý. Nemáme to nabitý. Tak, teď to má nabitý, ne? A já budu potřebovat prostor. Takže si to ulož. A utíkej. Teď už jen pistolky, nic jiného nemáme. Granáty, no, ale taky zkusíme. Ne, počkej, tohle. Dobře, tak takhle to ale nepůjde. Tak. Tak, tohle došlo. Tak, potřebuji být blízko. Musí být přímo naproti mě, aby ten granát měl účinek. To se dá využít. Ještě to furt chodí. Kurník, to je humus. Ty varo, kolik toho ještě sneseš? Ještě mám jeden. Tak ti ho zkusíme nasadit, jo? Vyléčíme tě granáty. Dobře, uložený by to bylo, blbě jsem se otočil, ale dobrý, postupujeme. Tak počkej, tohle není docela fér. Teď už jsou pistolky. Tak. Dobře. A utíkej. Něco se tam stalo, nějaká záře, ale nevím, jak je moc. Nebo naleze ještě po tomhle, jo. Momentum. Já nevím, kam skočit. Dobrý, na tu ruku, vyšlo to. Ta potvora je pryč, takže asi nějaký záblesk a zmizela. To je dobře. A... teďkon... půjdu odsaď pryč. Jo,
Výborně. Tady to nevylezu, ale tady bych mohl. Kudy tudy. Je jedno, hlavně pryč, jo. Tak. Ne, to jsi nemusela... Aha, to jsme vylezli. O kousek vejš. A je to nutný? Co mám teď kun udělat? To bych věděl. Tady na něco přeskočit. Tamhle asi nepřeskočím. Ale počkej. To není nutný. Haha, všiml jsem si toho stropu. Dobrý, dobrý. Kudy by nás to jinak hnalo? Kam bych jinak šel, že jo? My tady vylezeme nahoru, že jo? To je ono. My vylezeme tady z toho... z té děury. Tady skočíme doprava. No jo, tohle jsou pěkný obrázky na náhleďák. Tak, uložíme si to. Tak, pojď. Paráda. Vím, že minulý díl byl strašně dlouhý, ale strašně mě překvapilo, že jsem nemusel dělat titulky. A pokud se nepletu, tak tady nebudu taky muset. Ale moment, kam mám teďko jít? Jo, tamhle, už to vidím. Jump. A jdeme odsaď pryč. Pryč z téhle díry. Nevím, co mám teď kam mít, ale... asi prostě pryč. Tuším. Takhle končila jednička, jste ujeli. Nebo zdrhli. To ne, ještě mě tady zabijou. Počkej, ale oni po mně střílej. Kdyby po mně nestříleli. Load, ano. Jo, pěkně, teď jsem to rozkočil. Tak, moment. Pět. Harpuny. My musíme ještě vypadnout odsaď. Počkej, není tady náhodou nějaká lékárna? Hodila by se rozhodně. Ale nebudu to riskovat, že tam zapadnu. Dobrý. Nebo aspoň checkpoint healovací. Ten by se hodil, ten zelený krystal. Všude jsou tady rozesety, když je nepotřebuju. A když ho náhodou potřebuju, tak tu není. Pane, budete střílet? Já vím, že jsem na vás předtím střílel a prej jsem nemusel. Bude střílet. Dobře, já jsem si jenom potřeboval vyzkoušet, jestli jsou agresivní nebo ne. Jsou. Jo, já už do tohohle taky nemám, jo. Já jsem mrtvej. To tady mám jen tak nahlídnout a střelit. Ještě jeden. Má tam lékárnu. Oni sem nepůjdou. Kurník, tady jsou samý pozice na uložení, které nejsou moc závidění hodný. Tak,
Ty varo, on střelí dvě rány a jsem tuhej, ale... Já nemám čím už. On sem nedostřelí, tak dělej, využij toho. Ty vado, to je klika. Dejte mi životy. Velká lékárna, pojď mi. Ještě k tomu nějaký náboje, to je jedno do čeho, ale nějaký tu jsou. Mimochodem do čeho? Do deserta, tak to jo, to beru. Desert je dobrý. Desert moc dobrý. Já mám rád tyhle deserty. Co máš ty? Neříkej, že nic nemáš. Zmetku. Něco jsem někde otevřel asi, ale netušila, kde je. Mimochodem, pánové, tady už je to o ničem, nechcete odsaď vypadnout. Vrtulník. Nutně potřebuju. Ale tady to je jaksi zavřený, tak moment. Asi vím. Ty, my potřebujeme rychle utíkati. Ne, to se nedá zmáčknout. Znova. Kde se co otevřelo? Tohle se mělo otevřít, ne? Je to zavřený furt. Tady něco teda v tom případě musí být. A můj vrzající mezerník to nebude. Nebo se to prostě otevře teďkon. Okay. Teď bych to dokázal přeskočit. Tady někde musí něco být a tady jsme nebyli. Kurník. Já budu ještě řešit, jak se dostat tady odsaď? To přece nemůže být pravda. Jasně, že to je pravda. A nic. Tady v té části jsem nebyl, ale to by mělo být jedno, ne? Zpátky nahoru už se nedostanu. Teď mi babo poraď, protože teď nevím, jestli se to bugnulo. Jestli se stala chybička. Tady by to mělo jít asi otevřít, ne? Dobře, zkusíme to loadnout. Dobře, není to zmáčklý, jo? Dobře. Jasně, letí vrtulník. To byl pěkný pohled. Tohle je taky pěkný pohled. Tohle je ideál na tu. No. Dobře, tohle je zavřený. On si tam sedne. A teď. Tady to je otevřený, to je fajn. A utíkej, protože ty ona začne sprintovat a nemůže zatáčet, to nesnáším.
Respektive, no prostě nezatáčí. A to je furt zavřený. No tak do prčic. Co to má bejt? Tam mám skočit nějak ze zhora. Tam ta páčka, respektive ten čudlík, něco dělá. Jasně, třeba pošle Laru přímo držkou proti zdi. Počkej, co je toto? Toto mi nepomůže, ale... A tady mi taky nic nepomůže. Já se nechci dívat, co mám tady dělat, ale budu asi muset, protože to je nějaký rozbitý. Počkej, tady se dá vyskočit nahoru. Nedá. Tady nic nebylo, že jo? Ne. Nemá někdo něco u sebe, pánové? Ne, vy nic nemáte, to už jsem zkusil. Ty jsi měl a to jsem si vzal. Tady to nikam jinam nevede. Dobře, víme. Tady to vede, ale je to k prdu. Počkej, nedá se tohle třeba vylíst? Nedá. Tady na to se taky nedá vylíst. Nedá, ani z boku. Nedá. Normálně vem kleště a... Ty vado, to je... Cože? Najednou se to otevře. No tak děkuju. The end. Díl, který měl zabrat tak 10-15 minut, máme na 40. To nevadí. Každopádně tímto jsme dohráli Tomb Raidera 3. Aktuálně Tomb Raider bude pokračovat 4. A mezi tím, než se dostaneme k té 4, tak si dáme ještě asi Siriusema. A pak uvidíme. A toto ještě teda není poslední díl, ještě si projdeme ten Larry barák, který bude tak na 20 minut, doufám, tam by to nemělo být nic hroznýho. Tady ten... Tyto titulky přeskočit nejdou, ale věřím, že hudba, která je tady obsažená, tak nepodléhá autorským právům, protože jsme ji slýchali celou dobu. Celkově jsme projeli hru za necelých 14 hodin, 12 sýkruců z 59, zabito 430 oponentů, použito 10 000 a něco nábojů, 9150 hitů, použili jsme 55 healovacích balíčků, je to zahrnutý velký malý a naběhali jsme 71,5 kiláků. Pěkný! Takže ode mě je to pro tento díl všechno. Jak jsem říkal, uvidíme se ještě u jednoho a tím tuto sérii ukončíme. Pro dnešek vám díky za vzhlídnutí, čusbus a čágo bágo u příštích videí.